Přeji všem pěkný den, dneska je 23.1.2023. Vytvořil jsem právě nyní webové stránky k projektu LifeGood, ale ještě na těch stránkách pracuji, ale protože na nich pracuji, tak je potřeba hlavně udělat i registrační video, aby zde už bylo umístěno, než ty stránky ještě budu dodělávat, protože je spousta zájemců o tento projekt, tak na co čekat, první zájemců samozřejmě posílám vše přednostně. Jinak, pokud tento projekt neznáte, neviděli jste tu moji přednabídku k registraci, tak se samozřejmě můžete registrovat nyní. Připomínám, že registrovat se můžete přes mé webové stránky, které právě nyní sledujete, a přes registraci zde na stránkách. Po případě se samozřejmě můžete registrovat přes registrační odkaz, který vám poslal váš kamarád, známý, známá. Jo? Čili není podmínku samozřejmě se registrovat pod mě, můžete se registrovat kam chcete a tyto stránky webové můžete používat klidně ke svým účelům a přidáte k tomu svůj registrační link a hotovo, já se zlobit nebudu. Takže pojďme k té registraci, čili pokud se chcete registrovat nezávazně a zcela zdarma, kliknete na ten odkaz, který vám poslal váš známý, známá nebo kamarád, a nebo na mých stránkách kliknete na registrace zde a zobrazí se vám registrační stránka. Tady nahoře vidíte vždycky toho člověka, který je váš sponzor, kterého se registrujete. A následně zde vidíte ten předvolební formulář, můžete si ho dát i do češtiny, čili tou registrací si rezervujete i svou pozici, čili okamžitě, jakmile uděláte registraci, tak ti lidi, kteří se celosvětově registrují pod vás, tak už jsou pod váma a z nich už máte výdělek, jo? Čili vy nemusíte sami osobně nikoho registrovat, pokud nechcete, ale ten systém světový, ten automat vám automaticky po té vaší registraci, kterou uděláte, už ty lidi registruje pod vás. Takže jak se to dělá, je to velmi jednoduché, doporučuji vám vždycky to dělat v originále, takže dáme to do angličtiny, tady napíšete své jméno, následně příjmení a e-mail. Já už zaregistrovaný jsem, takže si to ukážeme názorně u mého tatínka, takže se zaregistruju tatínka. Čili napíšu jeho jméno a příjmení bez háčku a čárek, čili bez diakritiky, a jeho e-mail. A potvrdím rezervovat pozici. Tak, je to fofra, já vidím, že se mi to tady přeplo už do kanceláře, tatínkovi, dám to do češtiny. A tady vidím, že tatínek má na to 4 dny, 8 hodin, 4 minuty a 30 sekund, aby si uzámkl svou pozici. Čili všichni lidi, kteří se teďka nyní zaregistrují, tak spadají pod tatínka celosvětově. A ve čtvrtek je teda uzávěrka, čili do toho čtvrtku on by si to měl tady zaplatit, to členství. A v tom případě všichni ti lidi, kteří mu do toho čtvrtka připadnou, tak mu zůstávají a má z nich výdělek. OK? Čili teďka se pojďme podívat, jestli už se po tatínka někdo zaregistroval, čili jde se tady podívat na to, když dáme Powerline. Je to opravdu teďka minuta, co se tatínek zaregistroval. A vidím, že už má 2 předregistrované. Když kliknu zde, tak se tady zobrazí už, kdo se předregistroval, už jsou tady dokonce 3. A jak se to viděli na mých webových stránkách, tak mě třeba za ten jeden jediný den, což teďka ukážeme, zaregistrovalo 1213 lidí, z toho 197 placených, a jakmile jsem vytvářel tyhle stránky a dělal tyhle obrázky, tak asi 3 minuty potom už jsem měl 1248 předplacených a 200 placených členů. Čili to tam všechno pěkně vidíte v své kanceláři a uvidíte, jak to tady přibývá. Já na chvilku se teďka odmlčím asi na 5 minut a za 5 minut se tady vrátím na tyhle stránky a uvidíme, kolik tady přibylo lidí. Takže zatím dávám stop time. Tak, skok v čase, bylo cca 6 minut, jdu se podívat tatínkovi do Powerline a vidím, že už má 17 předregistrovaných. Jo, čiže si to zase rozkliknu, tak už tady vidím vlastně tatínek na první pozici a už tady má další registrace pod sebou. To jsou zatím předregistrace, ale pokud tam někdo zaplatí, tak se to výrazně zatrhne, tak jak jsem to ukazoval tady na svých stránkách. Jo, a máte to vlastně červeně ukázané, že ten člověk už je zaplacený, tudíž z něho máte už výdělek. Samozřejmě ti předregistrovaní lidi
si to tak, mezi tím také rozmýšlí, jestli si tu registraci zaplatí či nikoliv, takže většina z těch lidí, vždycky co se přeregistruje, tak tu platbu do toho čtvrtka udělá a vám vlastně zde z nich už permanentně vždycky výdělek. Tady vidíte vlevo, jak se lidi registrují celého světa. Vidíte, že to je co sekunda nějaká nová registrace. Co ještě důležité je vědět, abyste věděli, jak se na ty stránky máte dostat. Takže i hned po té vaší předregistraci vám přijde na ten váš e-mail, který jste si tam zadali, tak vám přijde zpráva na e-mail od společnosti, kterou když si otevřete, tak tady máte to Join Now, čili tím se vždycky přihlašujete do své kanceláře. A zapomněl jsem ještě říci, že je dobré používat, prosím vás, registraci e-mail od Gmailu. Nepoužívejte Seznam nebo Centrum, já jsem tam teďka zaregistroval tatínka pod Centrum, ale tam to někdy padá do spamu, nebo to přichází později, takže určitě při registraci používejte Gmail. Případně si můžete okopírovat tady tu vrchní adresu, kterou máte zde, a uložit si ji třeba do prohlížeče, jo, a pak vlastně přes prohlížeč si to můžete kdykoliv otevřít. Tak, ale určitě teda, zapomněl jsem říct si v té samotné začátku videa, když děláte registraci, dávejte si tam Gmail, nepoužívejte Seznam.cz ani nic podobného, jo, Centrum a jiné maily. Opravdu doporučuji Gmail, tam to chodí všechno bez problémů, veškeré informace, všechno kolem projektu tam máte i hned, nemusíte na to čekat nebo to lovit někde ve spamu. Tak, dále co na těch stránkách máte? Máte tady produkty, čili ty si můžete všechny projít, podívat se, které produkty k čemu jsou. Připomínám, že není zde podmínka k výdělku taková, že si zde musíte zakupovat produkty. Jo? Já sice věřím, že jak budete vydělávat, a já to budu dělat určitě také, že jakmile budu vydělávat, tak si začnu zakupovat ty produkty, zkoušet je a právě na tom je to postavené, že společnost Lifegood je si 100% jistá kvalitami svých produktů, takže proto je nikomu nenutí nutně je zakupovat. Raději zvolit ten business plán, že lidi nejlépe přivedou na pasivní výdělek, že stačí si zde zakoupit členství a nemusíte nikoho registrovat ani zakupovat produkty a stejně vyděláváte a pak z těch výdělků, pokud chcete, tak si můžete ty produkty zakupovat. A věřím tomu, že pokud ty výdělky budete mít slušné, tak jak tady společnost nabízí, takže si pak ty produkty budete zakupovat a následně vlastně zase bude mít firma z toho výdělek a zisk. Takže mají to fakt velmi dobře vymyšlené a za to jednička nahoru, jo? Protože ještě se nezažil nějakou produktovou firmu, ve které byste nemuseli měsíčně kupovat nějaké jejich produkty, přesto vám platili výdělek, jo? Což tady právě možné je a proto mě to úplně hnedka ohromilo a okouzlilo, čili stačí tady opravdu zaplatit nám to členství, pak si to členství měsíčně udržovat těmi 9,95 $ měsíčně, které stejně už platíte z výdělku, takže vás to vlastně nestojí nic a můžete zde velmi zajímavě vydělávat, jak pasivně bez jediné registrace, tak samozřejmě pokud chcete, můžete použít i další výdělky z registrací a bonusy a samozřejmě si zakupovat produkty. Takže za mě absolutní bomba, pecka, protože ještě jsem za celou svou kariéru, a to jsem na internetu už nějakých 13-14 let něco podobného neviděl. Neviděl jsem takovou společnost, která vám nabízí výdělek měsíční pouze zaplacení členství, tak výdělek 2047 $, bez toho aniž byste si museli zakoupit produkt nebo někoho registrovat. Úplně něco neskutečného a pro mě nepochopitelného, ale čím více jsem se díval do těch stránek a studoval je, tak mi to přišlo právě o to logičtější, že to má ta firma tak dobře vymyšlené a protože si za těma svými produkty už tak stojí a protože už jsou ve světě už tak známé, protože se o nich píše, o společnosti se píše, jsou v médiích, jsou v novinách, jsou v televizi, všude možně, tak si právě tuhletu akci oni můžou dovolit. Takže pokud tuhletu akci oni mají, tak ji určitě využijte, protože nic podobného na internetu rozhodně nenajdete. Takže super. Nic, pojďme se podívat tatínkovi, kolik mu přibylo mezi tím lidí za tu dobu, co jsem tady kecal, takže už má 41 předplacených, čili přeregistrovaných a jednoho placeného člena, takže už má prvního placeného,
podíváme se, jak vypadá, jo, čili zobrazil se vám tady červeně. A tady jsou všechny registrace, které mezi tím, co točím tohleto video, se celosvětově už tatínkovi zaregistrovali. OK? Takže pokud, a já mu samozřejmě tu platbu udělám do těch 4 dnů, tak všechny vlastně, které tady má, kterým tam přibydou, tak mu zůstanou ti lidi a má z nich zisk. Samozřejmě, jakmile si tou platbou pak zajistí tu svou pozici, tak další lidi, kteří tam budou celosvětově připadat, tak mu půjdou opět do zisku a pokud on bude jako samotář, či nikoho nebude registrovat, tak to půjde až do té konečné částky, což je těch $2047. A pokud jich tam bude mít 200 lidí, tak z těch už ten zisk mít nebude. Jo? Zastaví se to na té částce 2047 a tu má stabilně každý měsíc. Stejně jako každý z vás bez jediné registrace. Pokud samozřejmě chcete vydělávat více, tak se můžete podívat na ty moje webové stránky. Mám to tady zde pak v sekci výdělky. Ještě na tom pracuji, tak tady máte všechny možné výdělky, které zde jsou možné a je to něco šíleného. Jde tady opravdu vydělávat pěkné a velmi pěkné peníze, plus tady máte vlastně i ty produkty upsané, ale ty produkty si můžete najít už i na těch stránkách, abyste věděli, co vlastně ta společnost nabízí, že to není žádné letadlo, pyramida, nic takového. Je to společnost, která opravdu má kvalitní produkty, které jsou známé. Hlavně zatím v Americe a samozřejmě v nějakých dalších zemích. K nám se ten projekt ještě nedostal, takže my to neznáme, ale pokud se podíváte na internet, dáte si to do Google nebo dáte si to na YouTube, tak vám vyskočí spousta videí ohledně této společnosti a spousta videí od různých členů, kteří jsou s tímto projektem zcela nadšení a vydělávají neskutečné peníze. Takže záleží čistě na vás, jestli se teda přidáte do tohoto projektu či nikoliv. Já si zkontroluji tatínku Powerline a už má 56 předplacených a 2 placené. Jo? Za tuhle chvilku, co vám tady mluvím, tak už má 2 zaplacené členy, z kterých bude mít samozřejmě peníze každý měsíc, plus i těchto členů přibude určitě spousta zaplacených. Takže záleží to čistě jenom na vás. Udělejte si tu předregistraci, sledujte si tady tu svou časomíru, zaplaťte si to hned, zítra, pozítří, nebo samozřejmě musíte si to zaplatit před ukončením té časomíry, abyste o ty lidi, kteří se pod vás registrovali, nepřišli, protože jinak smolík. Jo? Čili záleží to čistě na vás. Já si myslím, že částku 49,95, takže $50 si může dovolit každý. Platba je kartou, takže je to i hned. A výplaty jsou následující měsíc, 2krát do měsíce, a to na bankovní účet, opět na bankovní kartu, po případě na platební peněženky, anebo můžete vybírat výplat i v bitcoinech, takže záleží čistě na vás pak, kam si ty výdělky budete posílat, ale ohledně výdělku pak natočím zvlášť extra další video. Takže to je vše, co jsem vám chtěl říci.